Můžete i vaníhovka, který pro vás vaše děti nastěšili. My jsme vedení. To nás asi znáte, ale přichází čas, kdy by mělo dojít k jisté generační obměně a my bychom proto rádi představili při této příležitosti vedení budoucnosti. Víc to neumím, pardon. Já nejsem moc přes ty projevy. Bychom rádi představili budoucí vedení, který tady je, není v kompletním počtu. Pojďte prosím. Část, zbytek se tak kotuje, že hoře můžete vidět na baru, ten s náma taky povede. Skudrnatýma vlasama. A jinak posílali jsme, nebo doufám, že už se odeslal, ale sepsali jsme e-mail, ve kterém jsme podali další informace a konkrétní předávání bude první víkend v lednu. Konkrétně teda pátek, sobota, kam prosím všichni děti pošlete, pro ně až sice bude zima a je to v debilní čas, ale je to podstatná akce. Já jsem vlastně na dvou předáváních vedení nebyl a je mi to vždycky líto, protože... mě a Amálku a občas vidíte Hedviku, Kváru nebo Elišku, jestli ještě pamatujete. Já jsem Matyáš, vedl jsem netopíry a Petru. Já jsem Krištof a byl jsem bez družinky. Já jsem Matouš, sedl jsem v družinu Jestřávů a s tím, že jsem se neporval a že mám lokomot, okay, no. Pak se dostáváme ještě Závadovi a Filip Edlund. A tvůj bratr. Můj bratr, to je taky takový pohled.